Tady je víkendová frekvence 1, Petr Wagner, Jana Knížková a my bychom měli mít na telefonu už česko-slovensko-maďarskou úžasnou, nádhernou zrsku krasavici inteligentní herečku jednu Vica Kerekeš. Tak to byl úžasný úvod. Já jsem ještě... To mě zaslouží. Ale jo. Prosím tě, Vico, já jenom v rychlosti připomenu, protože diváci tě samozřejmě znají ze spousty filmů. Příběh Kmotra byla teďka nedávno premiéra s Ondrou Vetchým, Křídla Vánoc, Muži v naději, tam si hrála po boku Jirky Macháčka, Bolek Polívka, tam byla Simona Stašová a tak dále. A my spolu jsme se potkali na natáčení nového krimi seriálu Clona. Je tak. Je to tak, ty to máš úplně zmáčknuté, toto všechno, co se se mnou děje. Dokážeš ty vůbec někdy odpočívat, nebo odpočíváš při té cestě vždycky za jiným filmem nebo za jinou pracovní příležitostí? No já úplně nejvíc odpočívám, když pracujem. Lebo ale. Vtedy mám, ale. Ano, lebo vtedy při práci? Mám, no ale víš proč? Lebo keď například pracujem v Čechách, tak já tu nebývám, takže nemám tu domácnost. Takže tým pádom je iba práca a sú voľné dni, tak vtedy sa starám iba o seba. Co ďaláš ve voľné dni? tak som úplne potichu, úplne sama, v kľude, veľmi rada si čítam knižky, no a chodí Vica Kerekeš třeba, já nevím, na jogu, nebo plavat, nebo vezme si mapu třeba Prahy a jde se toulat někam do nějakých uliček? Já velmi ráda chodím na prechádzky. To nie som ani taký meský typ, to ani nie, ale tá príroda, to je pre mňa ako veľmi dôležitá, takže skôr chodím ako na prechádzky do hôr, leziem umelú stenu, keď mám na to čas, chodím na pilates, na bikram jogu, takže lyžujem v zime, takže je toho dosť. A rada pijem aj vínečko, ale tak to suché vínko si vychutnávám, chuť, arómu, jako v Maďarsku je veľa takých vinárských oblastí, tak tam mám z čoho čerpať. Vico, na závěr se tě zeptám, Čechy, Maďarsko nebo Slovensko? Maďarsko, Česko, Československo. Na telefonu ve víkendovém odpoledni na frekvenci 1 Vica Kerekeš, já ti moc děkuju a zase se těším někdy naslyšenou. Ahoj. Děkujem, krásný den, děkujem, ahoj.